Ahoj, já jsem Petr, vítám vás u dnešního videa a tohle je Xiaomi Redmi Note 4. Takže pojďme se podívat, co je vevnitř. Jak vidíte, v balení je nabíječka, datový kabel, návody a z krabice a samozřejmě tady je uh, pin na vyndání, zandání simkarty a paměťovky, který je... Tady. Když se podívám na to, jak vypadá, tak samozřejmě zesilování, zeslabování, zapínání. Tady dole je konektor. Je tam micro USB, takže ještě ne USB-C. Tady je krytka nebo výstupy na, výstupy na zvuk z reproduktoru. Z druhé strany pouze tady slot na SIM kartu. Telefon zase lze používat v kombinaci buď SIM karta a paměťová karta a nebo dvě SIM karty. Tím pádem tento telefon je duální. Ze zhora potom jack na 3,5 mm konektor na sluchátka, druhý mikrofon, to už jsme si vysvětlovali minule, proč druhý, a tady tohleto je infračervený, infračervený, infračervená dioda, to znamená to stejný, jako máte doma v dálkovém ovladači na televizi. Tím se dostávám samozřejmě k tomu, že telefon má aplikaci dálkového vadače, který si spárujete s vaší televizí nebo vlastně s libovolnou televizí. No a pokud jste třeba v hospodě a tam hraje šláker TV, která vás samozřejmě nebaví, večeříte, trošku vás to štve, není problém, abyste se napárovali na televizi v hospodě a televizi vypli. Takže takový malý tip na večer. A jak jsem řekl, telefon je vybaven desetijádrovým procesorem Helio X20. díky tomu vlastně na něm aplikace běží velice svižně. A jak už jsme u Xiaomi zvyklí, běží tam klasická nadstavba Androidu MIUI 8. A tím pádem je telefon kompletně lokalizován. Ještě bych rád zmínil to, že vlastně v České republice moto, proč telefony Xiaomi úplně extra nepropagujeme, nenabízíme, že Xiaomi vlastně v České republice nemá úplně oficiální podporu. Telefony, které sem jednotliví prodejci dováží, nejsou úplně telefony, které jsou určené pro tento evropský trh, nebo konkrétně hlavně pro český trh, protože samozřejmě nepodporují české LTE. To ale není případ tohle telefonu, Note 4, tam si dejte opravdu pozor, protože některé verze na českém trhu to nepodporují. Tohle určitě podporuje české sítě LTE. Pokud si telefon pustím, tak tady už vidím krásnou, krásnou tapetu, kterou si samozřejmě můžete tímhle s tím tlačítkem nastavit, že si můžete můžete jednoduše změnit, to je hned taková jakoby fíčurka na začátku, nebo samozřejmě si můžete nechat každý den poslat novou tapetu. Samozřejmě telefon disponuje ještě z zadní strany, co jsem, co jsem nepopsal, čtečkou otisků prstů a 13 megapixelovým fotoaparátem. Přední fotoaparát je potom 8 megapixelový, a teď už samozřejmě na čase, aby jsme se do telefonu podívali. Když, se podí, když vyzkouším čtečku tisku prstů, tak ta je poměrně velice rychlá. Naposled jsem se setkal s takhle rychlou čtečkou v Huawei P10 a i u tohohle telefonu, který vlastně stojí 5699, mě to poměrně docela překvapuje. My už jsme do ní nainstalovali pár aplikací, Tady samozřejmě vidíte klasické prostředí MIUI. To, co tady chválíme, nebo je to samozřejmě věc volby, ale poměrně velké ikony. Display telefonu má úhlopříčku 5,5 palce a tím pádem ty ikony na tom můžou být o trošičku větší, takže samozřejmě lidi, kteří mají, mají prsty a nejsou zvyklí, samozřejmě prsty mají všichni, ale ty, kteří mají velký prsty, tak určitě nebudou mít problém se tady do těchto ikonek trefit. My jsme si tady nainstalovali zkušebně, samozřejmě, jak už bývá zvykem, Antutu Benchmark, aby jsme to porovnali, a výsledek, který nám vypadnul, je 62 074. Tím pádem samozřejmě se nedostáváme na výkon nejnovějších telefonů, ale pokud to porovnáme s iPhoneem, takže jsme se u sedmičky dostali na nějakých 150 tisíc, ale samozřejmě při ceně telefonu 25 000 korun. Tohle je víceméně skoro polovi, nebo téměř poloviční hodnota a telefon stojí 5699. To znamená, že určitě za nás se to vyplatí a na to jsme právě zkusili si nainstalovat nějaký aplikace. Zkusili jsme si tady asfalt osmičku, aby jsme vyzkoušeli, jak moc, jak moc je plynulá. A ty trochu stumím zvuk. Tak, Tak, teď jsem se, teď jsem krešnul. Ale sami vidíte, že hra reaguje opravdu, opravdu plynule. To, co je samozřejmě nejžádanější funkce v mobilních telefonech, kromě Facebooku, je foťák. E, foťák v tomhle tom telefonu fotí poměrně obstojně, samozřejmě není to, e, není to dvoučočková lejka, ale když si tady pustím galerie, udělali jsme pár e, zkušebních, fotografií nevypadají úplně špatně, ale samozřejmě vylepšit by se to určitě dalo. Fotoaparát umožňuje nastavit samozřejmě i různé režimy, jako je panorama, časováč, spoušť zvuké, manuální režim, vodováha, to je taky docela zajímavý, ale určitě to, co tady chybí, je v manuálním režimu tak tady v manuálním režimu lze bohužel nastavit jenom vyvážení bílé a hodnotu ISA. Video v tomto telefonu lze natáčet ve full HD a v momentě, kdy potřebujete natočit nějaký slow motion, tak tam se při 60 snímcích dostáváte pouze na 720p. To, co je ještě, je ještě zajímavé u tohle telefonu, tak je to určitě baterie. Baterie má v tomhle tom případě kapacitu 4100 mAh a nemusíte se tedy bát, že by tento telefon nevydržel aspoň dva dny provozu. Takže jestli pojedete na víkend, nemusíte určitě sebou brát nabíječku, tu můžete nechat v klidu doma a nemusíte se bát, že by telefon nevydržel a vypnul se. Abych tedy ještě jednou schrnul všechny vlastnosti a funkce telefonu, tak 10 procesor, 3 GB ramky, míň u telefonu Xiaomi ani nedoporučujeme, 32 GB operační paměti, přední fotoaparát 8 MP, zadní fotoaparát 13 MP, čtečka otisků prstů a cena 5699. Jestli se vám dnešní video líbilo, určitě nám nezapomeňte dole pod ním dát palec nahoru a nebo nám napište, jestli telefon Xiaomi používáte nebo jestli o něm třeba aspoň uvažujete. Díky, já jsem Petr, hurámobil.cz a čau u dalšího videa.